Nestrkej, no. Rovně. Ty vole, já jdu domů. I got an iPod mini. Nano. No, ty vole. Ne. Jo. Ale počkej. Jdem do Anděla pro Menyho. Pro koho? Jdem pro Anděla. Ne! Anděl. Ne! Pojď. Tady. Mně to jede za chvilku. I need sheet on my bed. Nestrkej. Come on, sheet with me. Cože 0304? Zavolej mi do klubu? Děláte se ze mě prdel. Kolik mi to jede? Zítra. I wanna be so that. Vy jste fakt čuráci, jo. No, dneska se musíme potkat, ty vole. Já jdu A ty si domů. říkáš, že se Já bys do města nejel, tady ještě, kdybych nevěděl, že tady bude. Já jdu domů hned teď. Není kalavela letí. Ne, já Ne, jdu domů hned teď. Hned teď jdu domů. Teď. Jaký si jde zvonu? Sabín. Jdeme si nějakou. A tu nechceme. Dávej to do píče. A ona písa mě tady. Fuck, vole. Fuck, vůbec nemá fuck, vole, říká fuck, vole. Mě pane kauty. Zase. Hele, táta má rozbořený auto. Já mu ho byl dneska nastartovat. Souvali jsme z garáže, já jsem mu otevřel přední dveře. A dveře si zasekli o nějaký trám. A jsou odvírací asi tak do úhlu 1 082 000. T2! No to jsme. Co? No to nazýváte transportem. No. To je T2. P1 byl Happykára. A tohle je T2. To dáši, kuky, nejdem balet, vole, pojď. Baka na něj, on je fakt tepný. A on napísaný o tejl. Ale my jsme tu. Tadáši, jdem. Tadáši, come on. Tady, pojď. Tadáši. Ale, a konec. Tadáši. Tadáši.